Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vám známý Ivan Kratochvíl. Já myslím, že ho nemusím víc představovat. Ivane, vítej, jsem rád, že jsi po čase zase tady u mě ve studiu. Děkuji za přivítání, krásný, dobrý podvečer, ještě vidět. Všem, kteří posloucháte, Vladimíre, samozřejmě tobě i všem, co se podílejí na provozu rádia. Tak Ivane, prosím tebe, ty jsi voják, já jsem v těch vojenských věcech laik. Informovaný laik, správně, ano. Jak mi to řekl jeden pan Štefec, myslím. Tak když se dělá nějaké vojenské cvičení, z jakého důvodu se dělá toto cvičení tak úzce zaměřené? Je to jenom, aby si to vyzkoušeli, nebo to má nějaký účel, který my nevíme, my laici? Proč se dělají vojenská cvičení? Třeba teďka bude to Air Defender, to letecké cvičení a další, k tomu se ještě dostanu. Z jakého důvodu se to dělá? Dělá se to z důvodu toho, že je třeba v praxi ověřit různé teorie a názory lidí moudrých a méně moudrých, jestli to, co vymysleli, jestli se to dá realizovat. Když ty jsi vyučený? Ne, nejseš. Když vyučený člověk... Já jsem bohužel studoval. Já taky. Když vyučený člověk má něco dělat, tak nejdřív to podvedení mistra zkouší, pak teda se mu řekne, udělej tohle, udělej to samostatně a udělá si nějaké to dílo tovarišské, jak to kdysi bylo, aby dostal titul tovariše, to znamená člověka, který může samostatně v daném oboru pracovat. A armáda je specifický obor nebo vojenství jako takové, takže tam, když provozuješ něco na ostro, v reálu, tak umírají lidi. Tak aby tvých lidí umíralo co nejméně, tak je třeba to, co se vymyslí a to, co se naučí, prověřit nějakým jiným způsobem. A od toho slouží cvičení. Jo? Nejdřív se cvičí. Jednotlivci se učí střílet, pak se dělá cvičení ve družstvu, jak to družstvo umí fungovat, že to není jenom o tom, že střílet, ale střílet tak, abych nepostřílel vlastní lidi. Pak se dělají cvičení čet a maximálně tak cvičení roty. Končím s Českou armádou jako takovou. Jenomže Česká armáda není armáda. Armáda jako taková má těch složek výrazně více. A tam se musí především potom nacvičovat ta součinnost. Zase, aby to k něčemu fungovalo, aby ty jednotlivé profese zapadaly a aby si nepostřílel vlastní lidi. Takže k tomu slouží cvičení. Za dob bývalého režimu největším cvičením byly cvičení Varšavské smlouvy, to byly ty cvičení Vltava třeba, jo, kde prostě se tam prověřovala součinnost a běhalo se po půlce republiky. Ano, byly tam všechny složky armádní od letectva přes pozemní, ano, já si to pamatuju, ano. No, takže k tomu, aby armáda mohla posoudit, jestli teda ty lidi jsou dobře vycvičení, jestli na těch jednotlivých i štábních funkcích jsou lidi, kteří vědějí, co mají dělat a jestli to, co dělají, má hlavu a patu a jestli je to v reálu proveditelné, protože papír snese všechno, tak proto se musí takhle cvičit. Proč se na to ptám? Protože já mám rád historii a mám rád historii i druhé světové války, tak já například jsem se dočetl v těch análech různých, já jsem přečetl spoustu materiálů, nejenom knih, ale i materiálů. A vím, že když se připravovala v Anglii, ona byla v neobydlených částech, tam byly dislokované ty vojenské jednotky, tak se tam vytvořila maketa přistání v Normandii při operaci Overlord tak, že byla tam pláž Omaha, byla tam ty čichyny možný pláže, tam byly jakoby nakašírované a oni ti vojáci se učili, jak tam budou postupovat a byly tam simulované i ty hnízda a odpory a tohleto. To tam trénovali 3/4 roku. A potom přišla operace Overlord. Takže jestliže se dneska dělá nějaká operace, teďka máme tu černovou Air Defender, ano. Tak musí to být přece cvičení, které má nějaký účel,
kdyby bylo zapotřebí zasáhnout při ostrém boji. Není to tak? Jo, je. Je to o tom, Air Defender v podstatě je o součinnosti leteckých sil. Jo? I když, řekněme si otevřeně, v Evropě máme především Spojené státy americké, pak teda US, ne Army, ale US Luftwaffe, pardon. Air Force. Air Force. A pak dejme tomu pár letadel britských, pár letadel německých, pár francouzských, no a v podstatě tím jsme skončili. Jo? Ty naše čtyři letadla, ty se tam budou akorát tak maximálně motat, takže ty použijou, řekněme, v nouzi nejvyšší na, v nějakých vedlejších směrech, aby se náhodou nemotali při tom daném úsilí, které by se mělo dělat. Takže je to o tom, aby se prostě se cvičily všechny tyhle ty věci. Co je na tom důležité? Když si vemeš, že dneska vlastně vrcholí v zákulisí bitva o podpis smlouvy se Spojenými státy o jejich přítomnosti na našem území. To už se dostaneme. No ne, tak mluvím o cvičení. Tak v rámci tady toho cvičení by mělo být, že si nacvičí piloti, především leteckých sil Spojených států amerických, přistávání na našich letištích. Jo? Bez ohledu na to, jestli se ta smlouva podepíše nebo nepodepíše, jde o to, aby se to ty piloti naučili. Ta smlouva se podepíše, lidi, to naprosto jasně. No, jasně. A někdo se nás, oni by tady i bez té smlouvy jako to no, jistě, fungovali. No. Takže oni si to musí nacvičit. Pilot, když přistává na letišti, který je pro něho, kde byl dvakrát, třikrát, tak na to bude, líp ho najde, jo, i bez, v případě, že by měl závodu na navigačních systémech a to, a ví, jaký jsou tam postupy, co odkud fouká vítr, jo, prostě mám... To snížení, ty perimetry a tak dále, ano. Takže lépe se jim to pak nacvičuje. Nicméně celý dny na to, který byly v Ostravě, nebyly o ničem jiným, než aby se americké dopravní letectvo naučilo lítat do Ostravy. Ano, do Mošnova. Do Mošnova. Přesně tak. No. Ivane, jsou tady lidé, i někteří vojenci odborníci, kteří se obávají, že by při tomto cvičení mohl začít útok, letecký útok na území Ruské federace. Cvičení začíná 10. června. 7. ne? Nebo 7. nevím. Takhle nějak. Ty máš vždycky s číslem a pravdu, takže máš pravdu. Nicméně, co se týká pravděpodobnosti útoku na území Ruské federace, vojskami NATO, pokud se nezmění politická situace, tak pravděpodobnost tohoto útoku od 15. června, to znamená to, ten týden od zahájení, protože ten první týden je na to, aby se nějak se cvičili a dostala se sem technika ze Spojených států. No by to mělo skončit toho okolo 15. nějak. No, tím už budou si cvičený, budou připravený a tam začíná takzvané Overtonovo okno, které má pravděpodobnost 95%, že dojde k zahájení třetí světové války jako té, řekněme, žhavé fáze. 95%. No, tohle říká Koller. Tohle říká Koller. Ale pan Jaroslav Štefec, no, tvrdí, že si to nelajsknou, protože vědí, že ruská strana má namířený strategické balistické střely, že by ta odveta byla smrtící. Takže on se domnívá, že rozum zvítězí nad zkázou planety a že k tomu nedojde. Já mluvím o 95%. Štefec posazuje těch 5%. Já si jako každý normální člověk z koutku duše prosím, aby to bylo těch 5%. No, já taky, ano. Ale je to 5%, těch 95% je na tom, že to začne. Je to podpořeno právě tím, že máme tady default dolarů, v podstatě hroutí se Bidenovský systém, který je ve Spojených státech, už jsou tam silný tlaky proti jeho rodině a veškeré tyhle ty ekonomické problémy Spojených států by byly okamžitě vyřešeny
případě, že bude zahájena válka na území Evropy. Ano, to oni vždycky... Oni potřebují, aby ta válka byla na území Evropy. Ona by se to, oni by se tomu nevyhli, protože, jak říkal Štefec, oni, ty Rusové mají ty odvetné opatření na území Spojených států, nehledě na to, že mají dlouhodobou docela propracovanou smlouvu s Čínou, která má taky namířený rachejtle na Spojené státy, takže oni se musí být vědomi, si myslím, ti Američani, že kdyby tohle to rozpoutali, takže to bude padat poprvé po 230 letech od občanské války severu proti jihu, která byla 1861 až 1866, kdy to skončilo, 65 prakticky ustaly boje, tak by to bylo poprvé, kdyby se válčilo na území Spojených států. To máš pravdu. Nicméně... Nebo ne válčilo, ale dostávali... Ano, bylo by poničený území Spojených států. To máš pravdu. Nicméně tohle to bude platit v případě, že ty lidé, kteří mají tu opravdu rozhodující pravomoc, to není Biden, to jsou lidi, kteří jsou v zákulisí, takže tyto lidé budou přesvědčeni, že Rusko k tomu šáhne. A o tom to je. Oni zatím, podle toho, jak já si myslím, jak to vypadá, o tom přesvědčení nejsou. Protože Rusko už vytyčilo spoustu červených linií, přes který nedovolí, aby se šlo. A šlo se. Jo? A dokud oni nebudou přesvědčeni, že opravdu Rusové k tomu šáhnou, tak ten tlak budou zvyšovat. Proč jsem se ptal na to cvičení? V minulých dnech proběhlo takzvané cvičení z odvodů, kde protestovali lékaři, protestovala i ku podivu Kubek, předseda lékařské komory, protože Černochová lhala, když řekla, že to bylo pravidelné, to cvičení, on říkal, že od doby Havla nic takového nebylo. Zrušení prezenční ano, služby, takže nic takového nebylo od doby Havla. Nicméně to cvičení proběhlo to figurantama, kdy figuranti byli ve funkci doktorů a figuranti byli ve funkci odvedenců. A proto se ptám, proč najednou teďka cvičí odvody k mobilizaci? No, protože asi to vypadá tak, že k ní někdo bude chtít sáhnout. Přesně. Oni tyhle orgány, které to měli nacvičené a dlouhodobě to měli připravené a uměli to, to byly ty krajské vojenské zprávy, tak ty byly honem rychle zrušeny právě proto, aby kolonizovaná Česká republika nebyla schopna zmobilizovat své lidi, kteří ještě uměli tenkrát zacházet se zbraní. Dneska jsou to všechno lidi v pokročilejším věku, ty mladí už to neumějí, takže fajn, už jsme jako kolonie na dobrém tom, a teď oni potřebují, aby kolonie začala válčit. A ihle? Za pánička. A ihle, tu máš čertek kropáč, který nejsou vytvořeny pro to podmínky. Takže Černochová teď honem rychle se v podstatě snaží aspoň částečně tu armádu zpátky uvést do takového stavu, v jaké by armáda aspoň trošičku měla být. To znamená, to je základní poučka. Když je nějaký vojenský střet, tak pravidelné armády ho sice zahajují, ale o výsledku rozhodují záložáci. Odvedenci. Ale my ty záložáky nemáme. Právě já tu politiku beru jako pucle. Já to beru podle sebe, nikomu nechci radit. Beru jednu informaci, druhou informaci, skládám si to do toho obrazu. Podívejme se, jak to začalo. Teďka mluvím o té mobilizaci. Mm-hmm. Nejdřív se přijali zákony ty mobilizační zákony. Nejdřív se nově uzákonilo, že jsou povinní se podrobit odvodům občani České republiky ve věku 18 až 60 let. Říkám občani České republiky, to znamená včetně žen. Ano. Já jsem se setkal se nějakou paní, která říká, prosím vás, psala mi maila, co to tady strašíte, přece ženský nikdy do války nechodí. Já jsem říkal, ale vy můžete být odvedená,
a budete nasazena na mimo válečnou, mimo vojenskou, teda výkonnou tu, ale třeba do průmyslu, kopat zákopy, nebo budete do zbrojovek pracovat, ano, na pásy někde. A nebo jako sanitářka a tahat zraněný. Jako, ano, nebo tahat zraněný. Jo, jinak to byly největší ztráty u sovětské rudé armády. Hmm. Za druhé světové války mezi ženskýma byly percentuálně největší ztráty ty zdravotnice. No. Takže takhle, když si skládám tu pucle dohromady, tak mě to vychází, a to se na to ptám na tebe jako odborníka, jestli oni opravdu se nepřipravují naplnit slova premiéra Fialy, který už před časem oznámil, že Česká republika je v válce s Ruskou federací. No v podstatě ano. To bylo sice politické prohlášení, které ale nebylo podpořeno žádnými fakty, tak teď se honem rychle dohání to, aby to mohlo být zrealizováno. Ono to není zas tak jednoduchý. Tohle to je první takzvaný suchý nácvik, který měl ukázat, co si ještě pamatujou ty zodpovědní důstojníci z učebnic a co ne, a jak to půjde nebo nepůjde. Jo? A oni samozřejmě při tomhle tom zjistili spoustu komplikací. A to, jestli měli ne opravdové doktory, ale jenom nějaký byli figuranti. Byli teda a zastupovali figuranti. Zas jsem to četl. Že byli figuranti jako odvedenci, to je jasný. No, ale jo? I mezi doktorami. Ale jestli tam nebyli reální doktoři, tak to bude obrovský průser, protože na tom doktorovi hodně záleží, jestli prostě toho člověka bez ruky a bez nohy odvede nebo neodvede. No já si myslím, že v případě toho, že bychom opravdu mobilizovali, tak by se naplnila slova Jaroslava Haška ve Švejkovi a doktora Goldsteina, jo, který řekl, že odvedou všichni, který ano. To má. Jo, že a jiné Čechyše si byl Antebande. Ano. Takže to jsem přesvědčený. A zase jsme jenom u té věci, že jsou ti lidi, ty sluníčkáři, ty zmanipulovaní, který nadávají, co strašíme. Když jsme říkali, že covid je uměle vyvolaný, tak jsme byli dezinformátoři a já nevím, dezoláti. Jo, nakonec se ukázalo, že to tak bylo. Dneska už jsou soudy ve Spojených státech s tímhletím. Když jsme říkali o tom, že tady se připravuje nějaká ta, tak taky. A zeptám se tě asi takhle. Domnívám, existuje tady už stará doktrína Steel Rose. Uh-huh. Ta doktrína, pokud já vím, taky nikdo nezrušil, ta furt platí. Ano. Je to už teda starší doktrína, ale no. Myslíš si, že by se k ní v době, kdyby opravdu tam došlo k tomu otevřené válce mezi Anglosasema a Evropskou unií, teda v rámci NATO, samozřejmě a Spojenými státy, s tou Ruskou federací, že by se postupovalo podle této doktríny? Ono se podle ní postupuje. Teď se koukni, jakým způsobem se bojuje o Bachmut. Bachmut v podstatě už není Bachmut, ale už je Artyomovsk. Artyomovsk, ano. A nebudu se hádat o čísla, nicméně řekl bych, že celá ta proklamovaná ukrajinská ofenzíva v podstatě skončila na té přeměně Bachmuta v Artyomovsk. Ty tam měli tak šílený, obrovský lidský ztráty, ale i ztráty, co se týká techniky, že až to někdo, já nevím, za rok, za dva, za tři spočítá, tak to budou šílený čísla. Ono, ty boje tam teď se rozhořely ještě s větší urputností, protože Ukrajincům se teď podařilo na okrajích Bachmutu udělat, řekněme, protiútok, takže tam zatlačili o nějakých pár kilometrů čtverečních, tam získali hlavně ty na těch křídlech. Nicméně podle toho, co je tam nasazených vojsk a techniky, tak to vypadá, že v podstatě tohleto se vyčerpá a tím to hasne. Takže ano, jsou tam obrovské ztráty, na obou stranách, přiznejme si to. Ano, tam ano, prostě to je mlejnek na maso. Ano. Ale
celá ta proklamovaná slavná ofenziva tam v podstatě skončila. A co je takovým tím strategickým zásadním potvrzením těch mých slov, jsou provedeny údery, které byly provedeny do Týlu, protože ty velké uskupení techniky, munice, ale i řekněme připravených jednotek, a to především dobrovolnických jednotek, to jsou ty evropští a další pomocníci, dobrovolníci. Dobrovolníci, žoldáci. Tak, protože tam jsou, tam jsou hodně placeny, i ty ukrajinské vojáci jsou. No, ty normální ukrajinský, co jsou v těch takzvaných teritoriální obrany, to jsou v podstatě ty mobilizovaný, tak ty zas až tak na to nejsou. Já jsem se dočetl, že oni mají tyhleti, kteří nejsou ty specialisté, takže mají na naše peníze 18 000 měsíčně korun, oni to mají v hřivnách, ale to je na ukrajinské poměry ohromný příjem. Jsou to pěkný peníze. Na jejich poměry. Oni ty řekněme, žoldáci jsou ještě lépe placeny, nicméně ono je to tam dávaný do nějakých prémiích a ty prémie jsou jim vypláceny v obligacích. To znamená, dostane papír, že někdy dostane nějaký peníze, že mu to tato vláda zajišťuje. Ovšem, ty jsou tam je rok 2005, 2007, takže v té době tato vláda už nebude existovat. Další ta věc, kterou jsem chtěl se vrátit k tomu Rose. Podle této doktríny se počítá ze 70 tisíc českých vojáků do první linie a ze 40 tisíc vojáky ze Slovenska. Z Čechů 40 tisíc. Zeptám se tě jinak, jestliže si oni teďka natrénovali a zjistili, jestli to budou vůbec schopni udělat, tu mobilizaci, tedy odvody, řeknu by mobilizační odvody, lékařské odvody, tak dejme tomu, že odvedou všechny jako Goldstein doktor. Dobře. Ale... No to je jenom první krok, pak je tam spousta dalších problémů, protože... Ty lidi tam musí vycvičit. Což pak vycvičit? Ty lidi musíš v první řadě nakrmit a musíš je oblíct. Ty lidi musí někde být ustájený, nebo teda uložený, musí někam složit hlavu a nemělo by to být zpočátku příliš polní podmínky. Jo, takže... Dobře, teď už máme teplo, teď to může být, dejme tomu, stanové městečko, které se dá postavit, ale tyhle lidi potřebují se každý den umýt a naši lidi jsou zvyklí na teplou vodu, že? A to není jednoduché. Musí se ty lidi nakrmit a to vyžaduje polní kuchyně, vyžaduje to... Jo, tohle to logistické zabezpečení, které... Nevím, jestli je. Není. Není, že ne? Není. A navíc ty velká kasárna, která zůstala zachována, tak třeba ve Staré Boleslavi jsou ohromná kasárna, jsou tam tři oddělení těch kasáren a tehdy, když byla vojenská služba povinná, tak tam bylo asi na 7 tisíc vojáků. Umístil, že jsou velký kasárna. Tak ty dneska patří Spojeným státům. To je jedna z posádek, kde podpisu toho smlouvy budou ubytovaní oni. Tyhle ty vojáci. Takže další kasárna jsou v Kostelci nad Labem. A tam ty Američani nebudou. Tam není totiž takový spojení, jako je tady je dálnice, je tam ještě vedlejší silnice, jsou tam vystavěny mosty, kde ji museli přestavět už před časem do 90 tu nosnosti, aby to uvezlo Abramsy, že jo? Ano. A kde by byli ty naši teda? Třeba v tom Kostelci, nebo já nevím. Já také nevím, jakým způsobem se to řešilo. Ale než zebereš odvedence, tak musíš ho naučit být vojákem. Ano. To trvá podle mýho názoru minimálně půl roku. Než jim to vejde do krve. Budou mít na to půl roku čas, anebo to udělají zkráceně, jako to dělají
na Ukrajině 14 dnů a dej. Prosím tě, na Ukrajině 14 dnů a dej, jenomže to jsou všechno lidi, kteří mají za sebou 2 roky základní služby. Tam není člověk, který by neprošel základní vojenskou službou, takže... Pokud to není štát skripl. Pokud to není štát skripl. A to tak... není nedávka, to je o terminu technikus. Takže tady by určitě 14 dní nestačilo, protože teď nechci, aby to vypadalo blbě, jako po netu jde takový zajímavý video, kde nějaký ty ozbrojenci v Africe, černý, ze srandy, protože nemají co dělat, tak opici strčejí samopal. A strašně, strašně mají z toho obrovskou srandu, když ten opičák šáhnul na kohoutek a ono to začalo střílet. Měli z toho obrovskou srandu, jo? Dobře, to jsou lidi, kteří v tomhletom, v těch podmínkách žijí, já nevím, jak dlouho, a, takže se dokážou bavit s tím, že tady mu někdo hrozí smrtí, protože on má ty reakce připravený. Jenomže takhle nějak, teď se neuražte, ale takhle nějak by mohl reagovat vystresovaný mladý český muž, kterýmu by po 14 dnech vrazili samopal s ostrýma nábojema, bez výcviku, bez toho, aby... Psychologický přípravy? No právě. Celý ten proces ty takzvané buzerace je právě na to, aby ty kluci byli zodolněni, aby v těle těch kritických situacích, kdy... Se nepodělali. Tak. No oni se podělají, to je v pořádku, ale aby neutekli a nepostříleli vlastní. Jo. No, nelíbí se mi to. A teďka, co říkáš tomu, teď jsem se dneska přečetl, že na Slovensku je hysterie, protože tam na Ukrajině u Chmelnického, ten město Chmelnický, v té oblasti, tam byly zasaženy ruskými raketama sklady, které tam údajně měla dodávat Velká Británie s ochuzeným uranem. Utíkají tam lidi ve velkým, jsem se dočetl na té Ukrajině v té oblasti, protože se to samozřejmě vypařilo, dostalo se do vzduchu. A teď jsem dneska četl na novinkách, že na Slovensku je panika, že se lidi bojí, že tam ty mraky jdou teďka z východu, šel ten déšť a ty vlny, myslím meteorologický, takže to přichází tenhle ten odpařený, ochuzený uran na Slovensko. Máš o tom nějaké informace? Já jsem se dočetl, že tam mělo být jedno, pak že tam měly být tři, že jo, ty sklady. Každopádně, ale že tam nějaké ty sklady vybouchly, To je nediskutovatelný fakt, to přiznala i ukrajinská strana. To bylo právě v rámci likvidace těch možností toho útoku vyhlašovaného, nebo proti útoku ty jarní ofenzívy. A přestože Rusko varovalo Velkou Británii, aby to nedělala, tak Velká Británie tam tyhle ty dělostřelecké náboje s ochuzeným uranem poslala oficiálně. Ono právě tím, že ty špičky z ochuzeného, ten ochuzený uran je velmi těžký, jo? Takže jako špička toho náboje má výborné vlastnosti právě pro tom pronikání přes pancíř. Navíc tím obrovským tlakem ten uran se zapálí, takže on se vlastně protaví, propálí. On se propálí a tyhle ty rozžhavené kapénky toho kovu se vlastně rozletějí po celém vnitřku toho tanku nebo toho bojového vozidla pěchoty a v podstatě všechno tam zničí. Takže při použití tady toho, protože je to samozřejmě, i když je to ochuzený, tak pořád je to radioaktivní, tak ta radioaktivita především je uvnitř toho vozidla. Jo? Takže to vnější znečištění toho teritoria, toho území, je vypočítané, že není až tak zásadní. Není až tak zásadní. Důsledky vidíme dneska, protože se používaly v Perském zálivu, používaly se v Jugoslávii, používaly se doprčit. Srbsko jsme říkali, že jo? V Sýrii. A
ta místa, kde tohle to bylo použené, tak jsou v podstatě ne úplně neobyvatelná, ale lidi tam mají problémy s novorozencema. V Srbsku a vůbec v Jugoslávii, tam, kde byla ta válka, tak tam je do dneška enormní výskyt onkologických onemocnění, na rozdíl od ostatních území, kde se neválčilo. Jsou deformované děti, nově narozené a tak dále. Takže ono to... Nehledě, ještě promiň, že ti skočím do řeči, nehledě na to, že čeští vojáci v zálivu trpějí tou zálivovou nemocí, že jo, a umírají ty lidi. Ale ta zálivová nemoc, tam je víc faktorů, oni byli i očkovaní. Chemické látky tam byly používané. A hlavně do nich cpali, jako přímo injekcema různý, no. Nebudem to rozebírat, to je téma pro doktory. A předpokládalo se, že tohleto se bude dělat vlastně na jihu, to znamená na ruském území, a zdevastuje se tím to ruské území, které tam dole je, to znamená částečně je to obilnice, částečně je to Donbas jako průmyslová oblast. No a Rusové jim v podstatě udělali čáru přes rozpočet, protože v okamžiku, kdy ty náboje byly soustředěny v Chmelnickém, v tom skladu, to tam se to převezlo a tam odsaď se to mělo distribuovat potom pro ty útočící tankové útvary, tak než došlo k té redistribuci, tak tam práskli a bouchli to. A tím, že to bouchlo, a bouchlo to v obrovské, tam byly velký počty toho, tak ten počáteční výbuch byl v podstatě podoben svými parametry výbuchu v Černobylu. Jo. Nedosahuje to úplně hodnot Černobylu, nicméně už je to srovnatelný. Ale je tam jiný záření. No, furt je to relokační záření, furt je to uran, jo. Takže ty základní věci, které prostě je to jaderná katastrofa. A tím, že to byla taková obrovská rána, tak samozřejmě ty spaliny toho rozžhaveného uranu, tak šly tím proudem nahoru, no jaderný výbuch v podstatě. Jo? Takový malinký. No a šlo to do vrchních vrstev atmosféry. Došlo k tomu. Geologickým radaru, že to šlo od jihovýchodu, ten radar, teda ty mraky a ten vítr, a proto na tom Slovensku byla panika. No ona, to není panika. Četl jsem to takhle, že tam vznikla panika. No, ono je to přirozená reakce lidí na to, že stát si neplní svoje povinnosti a včas neinformuje své občany o možném ohrožení, o jeho rozsahu a o možných důsledcích. Bez ohledu na to, že kdo za to může a tak dále, tak v podstatě orgány civilní obrany, dneska se to všechno hodilo na hasiče, bohužel, by na tohle to měli reagovat. A měli by reagovat právě tím, že ne, že budou zamlčovat informace, jako se to dělá u nás, ale naopak, že se řekne, ta informace je takhle a takhle, ty čísla jsou takový a takový a je možnost to řešit takhle, takhle a takhle. Takže konkrétně, dva dny zpátky už se to objevilo v Lublinu, to znamená v Polsku, na východě Polska. Polsko začalo s tím něco dělat. Slováci, tam je takzvaně panika, nicméně Slováci taky vědí, co mají víceméně dělat, jenom tady je absolutní ticho. Takže vzhledem k tomu, že máme zkušenost 30 let zpátky, co byl Černobyl, no, tak to už 35? No, 33 let. No. No. Tak, samozřejmě to, co nás nejvíc ohrožuje, je paradoxně naše strava, protože v naší stravě je málo jodu. A štítná žláza a další orgány, ty vnitřní sekrece, v podstatě tím, že jim chybí jod, tak ho se snaží sehnat jakýmkoliv způsobem, to znamená i ze vzduchu. A radioaktivní jod je to, co může vlastně
poškozovat zdraví. To, co přichází, nebude nás zabíjet. To je třeba si říct dopředu. Jo? Že když někdo vyběhne ven a bude se opalovat, takže dostane nemoc ozáření. Ta koncentrace až taková není. Nicméně zvýšení onkologických chorob se dá jednoznačně předpovídat a tyhle ty... Co si budeme povídat? Oba jsme zažili Černobyl. No? U nás nepadlo ani slovo o tom, že to bylo nebezpečné. Navíc nahnali do Kyjeva a kousek od Černobylu nahnali závod míru, aby prezentovali, že se tam nic nestalo. Ale člověk, jako třeba já mám známý mezi doktorama už v té době, byli to kamarádi, tak vím, že posléze došlo k nárůstu onkologických onemocnění nadnormativním. Jo, protože ty onkologické onemocnění si pohybují na takový určitý úrovni a najednou tam byl výkyv nahoru, ano, v grafu, tak ať mi nikdo neříká, že to nebylo tímhletím. No a to bude, tohle to bude, tohle bude určitě. Samozřejmě, co s tím můžeme dělat? Jednoznačně doplnit nedostatkový jod, to znamená makrely, ryby, které mají vysoké procento jodu, mořské ryby jsou to, tak to... Když já ryby nejím. To je chyba. Ty nechutnej. No, tak ty zavři oči a napáskuj to do sebe, protože teď přichází to období, kdy to může být dneska, zítra, kdy se to objeví nad Českou republikou. Jo, tenhle ten mrak. Zatím to sem nefouká, protože se taky nedostal ten déšť, že jo, ten byl zastavený. Na Moravě byly záplavy v Maďarsku, v Rakousku, ale u nás v Česku, tady na Chrudensku nekáplo. No, to zatím vodní kebule vaří mlhu dobře, nicméně, říkám, dá se to předpokládat zhruba tak ten pátek, sobota, že se to objeví tady. Nemusí. Ale je vysoká pravděpodobnost, že k tomu dojde. Takže pokud se nacpeme lidičky makrelou a dalšíma mořskýma produktama, které mají vysoko jod, tak to je první prevence jako taková. Druhá, že omezit výskyt venku. To samozřejmě... Teď má být krásně, jasně. Nicméně ven musíme stejně, protože máme povinnosti a to. Ale když se vrátíme zpátky, tak vlízt do vany a vysprchovat se. Ono taky radil... Jde o to spláchnout ten prach, všechno, co na tebe lehne, aby to sjelo dolů. Prádlo venkovní, který máme na sobě, dobře, přišli jsme ven, maminko, klidně na krátký program, ale naházet to do pračky a vyprat to. To samý. Ten prach se dostane ven a nebude svítit vevnitř baráku, ale to vyplaví se kanalizací ven. Když zjistíme, že už jsme se teda pod ten oblak dostali, tak větrat se musí, já vím, ale maminka vyvětrá, zavře okno, veme mokrej hadr, setře prach mokrým hadrem a zase ten hadr vyplácha, vylejt ven, jo? Aby se zmenšilo prostě možnost působení toho prachu jako takového. A další možnost, máme jodid draselný v tabletách, na kterým je přímo napsáno v případě nebezpečí, ozáření a tak, je tam i dávkování. A ten v lékárnách ten není. Já mám jednu krabičku, kterou jsem se snažil distribuovat v rodině a rodina mi to hodila na hlavu, protože bohužel doma nikdo není prorokem. Takže jsem řekl, jo, jako je to vaše zdraví, je to to, hold, nedá se nic dělat. Nicméně tenhle ten jodid draselný, prosím vás, až opravdu v případě, že uvidíme, že je to nad náma. A ty dávky, které tam jsou pro přímý ohrožení, to znamená, že by to bouchlo někde nám za zadkem. Jo? Takže poloviční, čtvrtinové dávky. Já vím právě, já jsem tady měl Aleše přichystala, no? On to takhle hovořil, tak jsem se ptal v lékárně, když jsem si byl pro léky, a oni se mi vysmáli, že tyhle ty jodové tabulky, že, tabletky, že už dlouho neměli. No. Proč?
No jako všechno, když tady nemáme, prosím tě, když nemáme penicilin, proč bychom měli mít Jodidrasony? Na to, proč bychom měli mít tyhle ty, nebo není pitomá mastička Framicoin. Taky ne, jo? Ne, já jsem potřeboval Framicoin, protože se mi udělalo něco na uchu. No. A já mám kamaráda doktora, on říkal, prosím tebe, to je Framicoin, ti to zahojí, tadyhle, protože jsem ani na tom uchu nemohl spát, jak se mi to tam zanítilo, nebo co. Něco se tam vytvořilo. A tak já ti tam do té lékárny musím zavolat, aby ti to dali. Mm-hmm. Takže jsem tam šel, já jsem to napsaný na počítač, na telefonu. No, on mi říkal, vy jste od pana, já jsem, jo. No, tady to máte, ale zabalila to tak, že mi to zabalila a nebylo to vidět, že to je Framicoin, jo, protože není. Jo, ten Framicoin není běžně k dostání. Já si pamatuju, když byly moje dcery malí, tak Framicoin byla naprosto běžná mastička. Ano. Jo, teďka není. No, jdeme na další takový problém. Co s lidma? Dejme tomu, že by, znova říkám, opakuju, prosím vás, nestrašíme, jenom si skládám jednotlivý informace do takového celku. Kdyby opravdu k té mobilizaci došlo, my tady máme, zatím to je zákony, ale jak se dodržují u nás zákony, my víme, podívej se na mě a na nás. Podívej se na mě. A podívej se na tebe. Jo, takže máme tady napsaný, že z důvodu náboženských a to zapomeň. Nebo svědomí nechceš jít k tomu, co s těma lidma, to by přestalo platit, tohle to, když bude. No samozřejmě. To jsou věci, na které se nebude brát řetel. Nebude. Takže nebude. Jak se lidi vyhnou? Ptá se, právě jsem několikrát v mailech, jak se vyhnout eventuální mobilizace? Já jsem jim ho nepsal, nevím. Nijak. Doufám, že takový lidi, jako jsme my, nebo jako jsem já, už tam podle nebudou. No, vzhledem k tomu, že ty bys jim umřel na vysílení, dřív než by se do těch zákopů dostal, tak tě tam povolávat nebudou, to zase nějaký ten rozum mezi těma lidma je. Ale co se týká lidí, kteří jsou fyzicky zdraví a to, tak prostě půjdou. Na to se jich nikdo ptát nebude. Nebude. A pokud v rámci svého svědomí odmítne, tak skončí v tjurmě. A nebo ho pošlou kopout zákopy. Jo. To je v uvozovkách samozřejmě, ty se třeba nebudou kopat, já nevím, jestli se to, ale můžou mě poslat do výroby někam nebo do nějakých vojenských zařízení, které jsou jako v logistice. Jo, může být využitej třeba jinak. Bude záležet na té obvodové komisi, jistě, prostě. Jakým způsobem a to. Oni lidi, když budou chtít, tak si nějakou cestičku, řekněme, takhle najdou. Ale že by šel a řekl, já z důvodu svého svědomí odmítám jako fungovat v armádě, a oni mu řeknou, to víte, že jo, pane Novák, my to respektujeme, běžte zase zpátky domů, no tak takhle to fungovat určitě nebude. Přesně tak. Jdeme k tomu dalšímu bodu, protože jsem už zaznamenal informace z ministerstva obrany, že je potřeba opět začít uvažovat o změně struktury české armády. A já, když jsem to tam četl, tak mezi řádkama jsem si říkal, tak oni budou chtít obnovit zase asi prezenční službu, ale nemají kde, nemají nic. Jak by asi podle tebe probíhaly ty odvody? Ty proběhnou normálně, kdo jsme byli u odvodu, tak to známe, že jo? Ale kde by ty kluky ubytovali? Vždyť nemají kde, co by to, jak by to chtěli řešit? Nebo by je rovnou nahnali někam tam na východ? To nejde. Říkám, řešení jsou ty stanoví tábory, že by se buď v těch stávajících vojenských újezdech by se vytvořili, nebo by se zrekvírovali zase nějaké vhodné prostory, které odpovídají pro to, aby se tam tyhle ty lidi soustředili, protože s velkou slávou kasárna, která měla svoji historii od dob Marie Terezie, se před 20 lety zlikvidovala, tak hold po těch 20 letech se bude muset znova stavět někde na zelené louce. Jo.
No, je bude, to... bude to stát spoustu peněz, ale zase prostě bude, vrací se to do normálu, takhle to řekněme. Jo? Ivane, prosím tebe, my jsme si řekli, že tady v podstatě, že se věříme, že těch 5% bude platný, ale myslíš si, že ta doktrína počítá i s tím, že ten drtivej první úder bude tak drtivej, že nebude mít ta druhá strana, ten nepřítel, to Rusko, ta říše zla, nebude mít šanci na odvetný úder? K odvetnému jadernému strategickému úderu přijde v okamžiku, kdy Rusko pochopí, že není schopné vyřešit svoji porážku jiným způsobem. Rusko ze své historie je dostatečně poučeno o tom, že se jedná o jeho holou existenci. Protože Rusko je poslední impérium, řekněme takhle, kromě britského impéria, které v podstatě přesto, že několikrát bylo poraženo a zlikvidováno, tak se zpátky jako Fénix popela postavilo. Rusko se znova staví do své, řekněme, normální pozice, což mimochodem bylo zdůrazněné už na přehlídce 9. května, kdy v čele vojsk ruský prapor nebyl rozvinutý, ale svinutý, neumotaný kolem tyče. A prapor rudý, ten, pod kterým se válčilo, byl rozvinutý. Což je obrovský signál, že ano, Rusko zatím ještě je kolonií, ještě není úplně samostatné, nicméně k té samostatnosti už nemá daleko. Už ten trojbarevný prapor už je svinutý, sice ještě platí, je tam na té tyči, ještě tam je, ale už je svinutý, už nevlaje. Takže v tomhletom roce dojde k velkým čistkám v nejvyšších patrech. Rusové si upevní svoji vnitřní moc. Tam je nejhorší ten boj, který je vnitřní. V podstatě ta válka na té Ukrajině je z toho geopolitického hlediska důležitá, ale to hlavní, co má vyvolat, je, že má vyvolat rozbroje v Rusku, v podstatě občanskou válku. Jo? A ono tam víceméně to občanská válka je. Jo? Protože tam to, co probíhá vevnitř, to jsou šílené věci. Jeden čas najednou na frontě nebyly náboje, protože Prigožin nedával. No, ten tam řval jak zavalený horník, protože samozřejmě to stálo spoustu životů. Protože podle nějaký směrnice někdo vytáhl nějakou platnou směrnici a začal ji uplatňovat, jo? Že prostě musí být nějaké strategické zálohy a já nevím co všechno. On svým způsobem měl pravdu, ale na druhou stranu tím podrazil ty vojska, které jsou tam. Takže to... Ta pátá kolona tam funguje, takže oni musí vyčistit nejdřív prostě tu svoji státní správu a nejenom státní správu. A to vypadá to, že se to daří. To, jak jsem říkal na začátku, potvrzují i ty údery, které najednou jdou na ty centra, která opravdu o něčem rozhodují, která jsou zásadní pro další pokračování války. Poslední údery, které byly na Oděsu, to bylo včera, dneska, tak byly na seskupení právě techniky, která šla přes Rumunsko na Ukrajinu, a ty údery jsou v podstatě prevencí proti tomu, aby Ukrajina tím, že nemůže prorazit směrem na Bachmut, pravděpodobně to bude přes Ugledar zkoušet směrem na Krym, ale tam taky nemá šanci, tak z vojenského hlediska je teďkonc řekněme nejpravděpodobnější směr, kde by mohli nějaký pozitivní výsledek z hlediska Ukrajiny dosáhnout, je směrem na Podněstří.
Protože v Podněstří je obrovský strategický sklad ještě z dob Sovětského svazu. Je tam spousta, obrovská spousta munice, která by v podstatě Ukrajinu vyzbrojila tak na půl roku, možná tři čtvrtě roku války. Právě s tou sovětskou technikou, to jsou všechno ráže do těch tanků, a to, do kterých už dneska my jsme museli přijít zpátky s výrobou, aby je měl kdo zásobovat, co jede v našich muničkách. Takže tam by si s tím namastili kapsy. Jo? A nehledě na to, že by to byl velký politický úspěch, to Podněstří sice není velký jako územně, ale je to strategicky důležitá oblast. Navíc ten sbor, který ruský sbor, který tam je rozmístěný, tak ten nemá v podstatě přímý spojení s Ruskem. Takže ty by bojovali v obklíčení, takže vydržej 2, 3, 4 dny, týden max. Jo, sice tam mají náboje, ale nemají tam další logistiku. Nemocnice, potřebuješ lidi obměnit, takže při dlouhodobém úsilí by tady mohli dosáhnout nějakého úspěchu, který se dá velmi dobře politicky potom prodat. Ivane, v našich zprávách se objevilo sláva, že se Ukrajincům podařilo sestřelit Kinžál. Reakce ze začátku Ukrajiny byla, že to nebyl Kinžál, že to bylo něco jiného. Samozřejmě, ale po třech dnech už se objevilo, že to byl Kinžál a že to vzbudilo ve Spojených státech radost a já nevím, co ještě. Potom se zase objevila informace, že Rusové sestřelili miliardový systém Patriot, který tam, že je nepostřelený, že je nezničitelný a ono se jim to podařilo. Takže se jim to podařilo zničit. Pak se zase objevilo, že sice byl zašlažený, ale že je funkční, že tam jenom... Co to znamená tyhle dezinformační zprávy? Ať už z jedné nebo z druhé strany. Já nevím, jestli tam zničili Kinžál nebo nezničili, protože se nedá věřit jedné ani druhé straně. Rusové tvrdí, že ne, oni tvrdí teďka, že jo, ale ze začátku řekli, že ne. No, to, co ukazoval Kličko, u čeho stál a tvrdil, že je to Kinžál, tak to, co ukazoval, nebyl. Protože tohle to by byl jeho hodně menší bratříček. Jo? To, o co se opíral Kličko. Takže jestli ho sestřelili, tak to určitě nebylo to, co oni ukazovali. A co se týká likvidace toho Patriota, tak to byla nejmodernější verze. Oni podle počtu raket vyflákali ze všech 8 odpalovacích zařízení všechno, co tam měli. A pak ji dostali mezi oči. Přesně tak, oni si počkali, někde to tam kroužilo a když to všechno vylítalo mimo dosah, tak to tam prej pásklo. No. Samozřejmě nebylo to tak, že by letělo jedno letadlo a odpalilo jednu raketu a zničilo Patriot. Byla to vzdušná operace, kde se využili klemný cíle, využili se rušičky. Nicméně, víš, každá technika má svoje nějaké parametry. Pokud přetížíš ty parametry, tak se přesto dostaneš. Proto se vytváří systém. Ano, já vím. Proto protivzdušná obrana není jenom jeden nějaký komplex nebo nějaký dělo, ale je to systém, který se vzájemně překrývá a navíc je doplněn stíhacím letectvem. A tohle to prostě tam nebylo zabezpečeno a Rusové provedli velmi úspěšnou, velmi dobře naplánovanou a velmi dobře provedenou vzdušnou operaci. Dá se ti zeptat, Ivane, na jednu věc. Já jsem se dneska dočetl, že na ruské straně už je 200 tisíc mrtvých. Ale předtím jsem se dočetl i z amerického tisku, že ty ztráty mezi Ruskem a Ukrajinou jsou zhruba 1:3. Ne, 1:7. Já jsem se dočetl... No dobře, reálný poměr je 1:7. A je možný, že už tam 200 tisíc Rusů zahynulo? Pokud by tam zahynulo 200 tisíc Rusů, 2x7 je 14, tak už by to mělo být 1,5 milionu Ukrajinců.
Tak to snad není možný. Tak, to není možný. Jo? Protože na rozdíl od Ukrajinců, Rusové hodně používají dělostřelectvo, velmi dobře používají tankové jednotky, ne jako tankové útvary, ale právě jako podporu pěchoty. Jo? Takže a naučili se používat drony. Ano, drony. Ano, jako co se týká použití dronu, tak ruská armáda před rokem a dneska jsou dvě naprosto odlišné armády. Teď zásadní otázka, Ivane. My jsme si tady říkali, že tady máme zákony o mobilizaci, to celé jsou takový celý souhrn nových zákonů nebo novel, trénují odvody, všechno možné, že to jako připravují na tu mobilizaci, ale vysvětli mi jednu věc. Já jsem se dočetl na Novinkách, že je tady zhruba 300 tisíc mladých ukrajinských chlapů v České republice. Celkově jich je tady přes 700 tisíc, tam to jsou ženský děti, ale zhruba 250 až 300 tisíc ukrajinských chlapů ve vojenském věku. My bychom měli tam postírat naše vojáky, ale ti ukrajinští kluci v tom věku vojenském by si tady kopali do zadku a užívali by si tady dávek, který dostáváme. Je to logický tohleto? Proč se s tím nic nedělá? Je to logický. Je to logický. Vychází to ne ze Steel Rose, ale vychází to z té koncepce likvidace Evropy, protože tyhle ti mladí lidé, kteří jsou sem, jsou s jinou kulturou, jsou dobře ukrajinsky indoktrinováni, jejich myšlení je prostě úplně jiný než naši. Takže ta naše národní soudržnost v podstatě tímto způsobem je dále infikována a rozkládána. Vem si to, že invaze tmavých mužů středomořského typu, která tady už léta probíhá, tak se týká především západní Evropy, oni se tady moc neusazují, když to ty Ukrajinci, protože oni jsou zvyklí žít v horších podmínkách než tyhle ty, tak těm se tady v celku daří. Takže probíhá obrovská ukrajinizace českého prostředí. Takže tyhle ty mladí muži mají jiný úkol, oni mají úkol zlikvidovat tu národní hrdost, tu soudržnost českého národa, i když spousta lidí tvrdí, že my nejsme národ a že my se pomlouváme a podražujeme se nohy a něco všechno, tak pořád tam ta... No včera pan profesor, nebo ne profesor, ale doktor Hejlek tvrdil, že ani národ není přece, že by se měl říkat lid. No, jestli jsem dobře pochopil jeho definice, osvítilo mě z hůry a já jsem si ráno ho pustil. Byl skvělej. Skvělá přednáška. Jeden z mála profesorů nebo učitelů tohoto typu, kterýmu bych podal ruku. On by o to nestál, ale prostě, jo, kterému bych chodil na přednášky a myslím si, že i kdyby jsme o něčem se přeli a diskutovali... Měl bys ho vidět 17. června v Žehrovicích, protože myslím, že byl při účast. Výborně, rád si s ním popovídám. Tak on tam právě, jestli jsem ho dobře pochopil, vykládal to, že národ je spojení minulých, současných a dalších generací žijících na daném území. Což je fantastická definice. Ano. A tu já mu podepíšu. Já taky. A tady jde o to, že tyhle ty lidé, kteří sem přichází, tak přichází z jiného prostředí, s jinou kulturou a s jinými zvyky. A jejich úkol je v podstatě tuhle tu tradici, tu národní tradici, která zrušit, zlikvidovat. A to, abychom v této podlé válce byli schopni obstát, tak se musíme opřít, a zase jsme u vás, dámy, v tomhle to máte nezastupitelnou roli, nejenom to, že budete tyto mladé muže odmítat, děvčata, ale i v tom, že prostě budeme
nadále dodržovat své tradice, to znamená, budeme si 24. na ten štědrý večer si rozsvítíme stromeček, uděláme si toho kapra. Na ty Velikonoce se necháte vyšlehat a dáte těm chlapcům vajíčko. Budete zpívat české písničky, české ukolébavky svým dětem a budete jim číst české pohádky. A budeme se bavit o slávě českých hrdinů z minulosti. Budeme si připomínat a bavit se s lidmi, kteří dneska jsou Češi a snaží se své češství ukázat, abychom v nich toto češství zachovali a oni nám se mohli věnovat, až my budeme pod Drnem a mohli na nás vzpomínat. Omlouvám se za přednášku. Tak vážení přátelé, vy můžete psát na Ivana Kratochvíla SMSky s dotazy nebo připomínkami na telefon 731 720 756 a my si s Ivanem dáme do 8:45 přestávku, pustíme nějakou českou muziku, protože já hraju jenom české, jenom českou a někdy i slovenské tady. Ano. Takže slovenský národ se stal součástí českých tradic. My jsme Československo byli, že jo, takže já to tak beru. A nikdy za celých 9 let jsem nepustil cizí písničku s výjimkou několika ruských písní. Když jsem měl pořad o válce, tak jsem pustil Svatou válku od Alexandrovců, kterou teda považuji za úžasnou skladbu. A vám přetočíme, když ji zpívali ve La Scale Alexandrovci, tak tam bylo 2000 lidí a 2000 lidí stálo v pozoru a poslouchalo Svatou válku od Alexandrovců. Takže to je výjimka. Tak vážení, máme tu. Je po přestávce a já tady ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer všem. A vážení přátelé, teď o přestávce jsem si přečet v dotazy. A ptáte se, kde byl Ivan Votava. Ivan Votava jde na operaci s ramenem a byl na předoperačním vyšetření, tak teďka nějaký čas nebude vysílat. Není to z žádného jiného důvodu, jenom proto, že má zdravotní problémy. Tak a teď, Ivane, viděl jsem fotku český houfnice Dana. A byl tam ten takzvaný trámový kříž, se tomu říká. A je to klasické označení německého Wehrmachtu za druhé světové války. Ano. A manipulátoři CZ to vysvětlují, že to tak není, že to je původní kozácký, já nevím, a teďka takový keci. Jak se na to díváš ty? S kozákama to nemá vůbec nic společného. Trámový kříž opravdu je symbolem používaný německými vojsky. Wehrmachtem. Wehrmachtem, Bundeswehrem, SS. Bundeswehr už od nich o to. Ale navíc se musím smát tomu vysvětlení těch manipulátorů, jak nám tady lžou, protože já mám tady na tom vedlejším počítači v archivu asi 40 nebo 50 fotografií zajatých příslušníků jednotek Azov a pravého sektoru a já nevím další, Aidar, kteří jsou potetovaní nacistickými symboly hákovým křížem, dokonce tam mají vytetovaného Hitlera, tak ať mi ty manipulátoři nelžou, že tam není na té Ukrajině nacismus. Já tohle to komentovat nebudu, ale já mám fotku i jedné paní pokladní z českého řetězce zahraničního, která to má... To v Lidlu a měla tam vytetovaný hákový kříž a už tam nepracuje. Protože to někdo vyfotil a už tam nepracuje. Tak, vážení přátelé, já se dáme se do otázek, které jste posílali na Ivana. Takže... První z nich. Dobrý večer, pánové. Myslíte si, že budeme hnáni skutečně na frontu jako kanonenfutter? Po případě, jak se té mobilizaci bránit? Děkuju za odpověď, Michal. Už jsme to řekli, To řekli nějak v podstatě. Pokud se rozhodnou, že tam ten kanonenfutter pojede, tak tam ten kanonenfutter pojede. Takhle, abychom tady nestrašili lidi, prosím vás. My neříkáme, že ta mobilizace bude.
Já jsem jenom řekl, že jsem si složil ty jednotlivé informace dohromady, tak mně to připadá, že se to připravuje. Ale nikdy jsme neřekli, že to bude. Tak to jenom na upozornění. To je jedna věc. Druhá věc je, že opravdu tam musí projít nějaká aspoň základní průprava. Takže i kdyby se začalo, řekněme, ve zkráceném režimu mobilizovat, tak ty lidi, než budou schopni někam poslat, tak to jsou týdny. Pro boha, jo, zase... Tak, máme tady telefonát, takže vydržte chvíli. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, já vás slyším velmi dobře, chlapce. My vás taky. Dobrý večer. Martin Pavlík, Valašské Meziříší. Ještě jednou si dám nazdar, chlapce, prosím tě, Ivánku, můžu ti tykat? Klidně. Jelikož ty jsi můj úplně nejoblíbenější ze všech občas na rádiu pana Kapela, protože víš, co mluvíš a nemeleš žádné kuleroviny anebo nějaké jiné debiloviny, jako je Andor Šandor a podobně. Nesmírně ti fandím. Prosím tě, děkuju. Jak dlouho je to od té doby, co jsi dostal Faster? Já jsem ještě nedostal Faster. No počkej, ale jako za terorismus nebo za podporu terorismu jsi byl odsouzený asi v nějakém... Nebyl. To je věc, která už asi to musíme trochu opáknout, ono už je to trochu fousaté, ale před 2 roky, už je to vlastně malinko víc jak 2 roky, co mě sebrala urna, jsem byl obviněn z terorismu a těch dalších věcí, byl jsem obviněn potom ze spoustu dalších věcí, nicméně jsem dosud nebyl obžalován. Zajímavé. Prosím tě, já se snažím pokusím se chlapi být bez emocí, jo. Dneska odsoudili mladého Kučinu Daška, nevím, co dostal, protože já jsem se před necelou hodinkou vrátil z cyklovýletu, trošku jsem zmokl, foukal vítr, prostě paráda. Přijdu domů, zapnu počítač, vidím tam, slyším vás, pak jsem si to na chvilku přepnul na Láďu Vrábela, který dneska informoval o tom, že ten Jašek Klučina byl odsouzený. Já osobně si o tom Klučinovi myslím, že je to prostě mladý, hodný, naivní hlupáček. Já bych si osobně na žádnou demonstraci, žádné zetka a Wagnerovské nášivky nebral, ale je to jeho věc, je to jeho svobodná volba. To připomíná, jak za Komančů nás persekuovali za to, že jsme měli trička, státy jsem GIF. KIS nebo Iron Maiden, prostě KIS, tam byly SK, tak jsme byli SSTáci. Prostě jsou to stejné kdy a stejné bludy, stejné hrůzy, dneska ještě daleko horší. Ale chtěl jsem říct, Ivan je politicky perzekuovaná osoba, i ty, Ivana, jsi politicky perzekuovaná osoba. Další borci, kteří ani vůbec nejsou veřejnosti moc známi, ani na alternativě, třeba básník, písničkář, jistý pan Hejáko, je proti němu vedeno taky souzní, kde si co si tušil Čermák. Já volám hlavně, protože říkám, snažím se být chladnokrevně bez emocí, nejde mi to, protože mě to neskutečně staré, co se tady děje. Založit něco, jak za Komančů byl výbor na obranu nespravedlivě stíhaných vonc, lidi, kteří jsou persekuováni tady tím režimem, konkrétní jména, konkrétní kauzy združit do jedné organizace a valit to na alternativě na jejich obranu a na jejich ochranu a prostě to nejvíc spát lidem do hlavy tady tu základní pravdu, že tady už je asi 100 lidí, proti kterým je vedeno trestní nebo přestupové nebo já nevím, jaké... 141 je, procesu. Jenom skrz to, že někteří z nás si dovolíme mít jiné politické názory, než má tady ten s proměnutím zasraný, skurvený neobolševický režim Fialovi Evropskou unii propagandy, která nás žene opravdu na smrt. Na smrt do války proti Rusku. Nevím, jak to říct. Normálně, bez emocí. Prostě nenávidíme. Nenávidíme ty hajzly a vyzývám k boji, protože já osobně, kdybych měl nějaké granáty a jiné možnosti aktivního ozbrojeného boje,
tak jakmile uvidím, že sem potáhne americká armáda a bude obsluhovat možnost a podobně. Prosím vás, vy nás chcete dostat... Já jsem ho musel, vážení přátelé, toho pána zastavit, protože on tady říká řeči, za které bychom my, jakože ho pouštíme do rádia, mohli být opět stíháni. A já už byl nepravomocně odsouzen na rozdíl od Ivana. Takže mě hrozí vězení. A nejenom vězení. Mě hrozí to, abych nepokračoval v trestné činnosti, pokud by ten rozsudek byl 7. června potvrzen. Takže mě okamžitě zahafnou a šoupnou mě do vazby a tam budu třeba rok. Takže ať se na mě nezlobí, ale takovéhle řeči nám jenom škodí. Protože my se snažíme tedy tvrdit, že bojujeme proti špatnému režimu legálními a zákonnými cestami a odmítáme násilí. To je hlavní důvod. Takže proto se na mě nezlobte, ale já to nemám rád, takovýhle řeči. Tak, vemu teď další telefon, uvidíme, jaký bude. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím vás, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana hosta, inženýra nebo podplukovníka Kratochvíla. Obojí je správně, dobrý večer. Tak, já vás špatně slyším, ono to zachraptí. Já jsem teď byl zachraptěnej trošku. Říkám, obojí je správně. Já jsem to chtěl jenom odlehčit. Pán byl samozřejmě plnej emocí. Já se omlouvám, pane Kapale, že jsem se včera zapomněl představit, Martin Československý, když jsem podával otázku pro pana doktora. My jste se tam potom na SMS podepsal, takže v pořádku. Jo, to je v pořádku, takže Martin Československý. A měl jsem dotaz na pana podplukovníka. Chtěl jsem se zeptat ohledně té mobilizace. Víte, mně to připadá takhle, já jsem včera měl hovor s panem Kapalem ohledně takové hospůdky v Panenských Břežanech, pan Kapal ví. A já jsem, víte, oni všichni jako se bojí nějaký mobilizace a mě by zajímalo jedna věc. Tak vím, za čím jdu, anebo za něčím nejdu. Nedávno jsem mluvil s panem Janatou, on byl tenkrát podplukovník chemické jednotky a můžu ho jmenovat, takže proto mám svolení. A on mi říkal, víš, máš rád tuhle zemi, nebo nemáš rád tuhle zemi? Já jsem říkal, samozřejmě, předky jo, ale když vemu tuhle tu situaci dneska, co se děje, když vím, že jaký zájmy tady jsou, tak nevím. To znamená, jako samozřejmě je nás menšina, ale budeme muset prostě nějak, já osobně třeba budu mluvit za sebe, jenom za sebe, a chtěl jsem ještě navíc pozdravit všechny posluchače, to jsem vždycky zapomněl. A jinak, když budu mluvit sám za sebe, tak prostě já budu dělat všechno možné, abych nešel. Takhle to řeknu, protože nemám to přesvědčení, jestli mě rozumíte. Já prostě jsem vyrůstal ve starý době, jsem 73. ročník a nehodlám tohleto jako prostě akceptovat. Prostě to přesvědčení je důležitý. Přesvědčení je výhra, to je můj názor. Jakmile tam jde někdo z donucení a víte, my jsme se tenkrát bavili o tom, že nejsou tkaničky, nebo že někdo, mladí kluci zmrznou, ne, oni když budou chtít, tak nás naženou, nebo budou chtít. A je prostě, proto mluvím pro posluchače, je každý na nás, jak se k tomu jako postavíme, jo, protože jako jít jako stádo, víte, ono mě teta Číšková, také můžu jmenovat, který byl 101 let, mě říkali, víš, Martine, oni Židi, se, když byli před plynovou komorou, tak se i někteří prali o mídlo, jako jo. Takže prostě bylo jim to řečeno a nepochopili situaci. Nebudu zdržovat, protože mnoho posluchačů, chtěl jsem vám popřát hodně zdraví, čest a úcta k panu Kratochvílovi. Díky. Protože to, co se mu děje, to se mnou zamávalo, včetně vás, pane Kapale. Já jsem byl hospitalizován, takže jsem vám nemohl podpořit. A připomenu jenom, že zavolám ohledně toho pořadu podpory, ohledně složenku vaše rádio. Dobře. Děkuju moc. Mějte se hezky. A přeju hodně zdraví. Naschledanou. Děkuji. Naschledanou. Já bych celý ten problém rozebral na případu první světové války. Jo? Když proběhla v CK rakouské armádě mobilizace branné moci, tak samozřejmě byli lidé, kteří šli s nadšením, budou bránit
CK mocnářství za císaře pána a jeho rodinu. Dobijeme Bosnu i Hercegovinu. Nicméně nebyl to většinový jev. Těch lidí, kteří tam šli proto, protože to byla prostě povinnost, byla více. A bylo to povinnost. Prostě povinnost buď splníš, anebo se jí vyhneš. Když se vyhneš povinnosti, tak musíš počítat s tím, že budou nějaké důsledky. Za první světové války to byla kulka. Tak. Takže nastoupili. Nastoupili bez ohledu na to, jaké měli přesvědčení nebo neměli. A druhá věc je to, že protože ty lidi neměli to přesvědčení, tak jakmile to bylo možné, tak z dobře bojujících vojáků rakouské armády se stali dobře bojující vojáci československých legií. Takže vzhledem k tomu, že i když se vezmeme historii Svobodova prvního československého armádního sboru, tyhle ty kořeny prostě tady máme, máme to v tradici, myslím si, že v tomto směru, pokud budou proto vytvořeny podmínky, by mohl i v této třetí světové válce, pokud k ní dojde, že bychom naše jednotky mohly pokračovat. Jinak já bych doporučil lidem, aby viděli, jak to chodilo, aby se objednali a mohli si koupit moji knížku Osud legionáře, je to osud mého dědy. Hodně lidí píšou, kde děda byl zásadně, on byl panslavista a byl donucený hned ve 14. roce narukovat a poslali ho na východní frontu a při prvním útoku nočním celá četa přeběhla na ruskou stranu. Děda říkal, že nikdy proti bratrům Rusům nevystřelil jedinou ránu. Tak teďka byl telefon, tak já musím vzít zase SMS-ku, abych byl spravedlivý. Dobrý večer, jak by se odvody či mobilizace dotkla mužů, kteří mají modrou knížku? Děkuji za odpověď a děkuji za to, co děláte pro lid. Zdraví Lucie a z Brna. Lucko, je to všechno ve hvězdách, to je podle toho, jaké budou postaveny z vrchního velení na to, na nás jednotlivé požadavky, kolik budeme potřebovat lidí nacpat do průmyslu, kolik lidí budeme potřebovat nacpat do logistiky a do dalších nezbytných oblastí. Takže modrá knížka, nemodrá knížka, to, že má člověk modrou knížku, ještě neznamená, že nebude odveden. Je vysoká pravděpodobnost, že tyto lidé nebudou odvedeni do první linie. Bojových jednotek. Jo, jenomže dneska modrou knížku mají lidé, kterým je přes 40, takže tam jako ty obsazování zákopů moc nehrozí, protože už jsou to lidi se sníženou pohyblivostí a horší fyzičkou. Horší fyzičkou. Prostě to přináší věk. To. Jinak zase za druhé světové války byla mobilizace, která nakonec se válku nevyústila, protože jsme ji zrušili dvakrát, byla mobilizace vyhlášena. A byli mobilizováni pouze muži, kteří prošli a nebyli zproštěni vojenské služby. Tam vojenskou službu ne, který byli zproštěni, ty je nepovolávali. Ovšem, za první světové války zpočátku takzvaný štábskriplové, to znamená uznaní státem, uznaní nemocní, neschopní, vyvolaní nebyli, ale jak docházely lidské zdroje, tak brali šmahem každého. No. Dokonce tam byli odvedeni lidi, kteří neměli ruku. Jo, a byli odvedeni do armády. Brali zkrátka každého. Jo? Takže já bych na tu modrou knížku nespoléhal, ale taky, Ivane. Ne, v žádném případě. Když si vezmete filmy, dneska už jsou filmy ještě furt k dispozici z konce druhé světové války, tak když si vezmete Volkssturm, který bránil Berlín, tak to byly 14-15 letý kluci, 70 letý dědové. Ano. Prostě udržíš flintu, tak běž. Ano, prostě. Přesně tak. Tak teď mám za telefon. Dobrý večer, stište si rádio a můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Kratochvíle. Dobrý večer. Zaplétalová.
prosím vás, já už jsem před 2 rokama začala neplašit, ale říkat dětskám, jakože se něco chystá, že může být válka a takové. No a už před 2 rokama jsem si koupila jedové tabletky. Loni teda mě děcka začaly brát na zřetel, tak si teda taky nakoupili, já jsem si teda loni taky ještě dokoupila, ale já nevím, mě volal o představce mladý a teď jsme se dohadovali, já jsem říkal jste, že se ty tabletky mají brát, až to přijde nad nás, anebo předem. Protože jestli až to přijde nad nás, tak jak poznám, že už to přišlo nad nás ten mrak? Těžko. Těžko to poznáte, protože Český hydrometeorologický ústav, co se týká radiačního pozadí, nějak tam jsem se nemohl dostat dneska, možná, že to bylo jenom mýma křivejma hnátama. Nicméně je to kvůli tomu, že tyhle ty tabletky, oni mají i vedlejší účinky, jo? A opravdu ta koncentrace není až tak šílená zatím, takže já bych postupoval tím, řekněme, tím jemnějším způsobem a vemte zatím ty makrely a tyhle ty ryby naspěte to do dětí, je to přirozený a je to bez vedlejších účinků. A pokud se rozhodnete, že to do těch dětí natlačíte, že to bude jasný, tak když tak vemte poloviční dávky, co jsou napsané na krabičce. Jo? Nebouchlo vám to za zadkem. Je to přece jenom nějakých 1000 kilometrů odsaď. Jo? A je to jiný druh záření, než byl Černobyl. Jo. Takže až to přijde nad nás. Zatím buďme opatrní, jo? Používejme selský rozum. Jo, dobře. Dobře, děkuju. Dějte se, nashledanou. Tak je, dáme další. Další SMS-ku vemu. Dobrý večer, pánové. Moje otázka. Jak poznám, že je nad námi radioaktivní mrak? Děkuji za odpověď. Zdraví vás celá rodina Helena Příbram. Teď jsme o tom hovořili, ale já vám poradím. Existují meteoradary, a tam ukazují na těch meteoradarech takové šipečky, odkud fouká vítr. Teďka ten vítr nese ty dešťové mraky na východní polovinu republiky a jde to z jeho východu, to znamená, jde to mimo toho směru z Chmelnického. Jde to ze spoda a točí se to sem k nám, nad Čechy to nejde. Končí to někde, na Zlíně hodně pršelo, myslím, že v Brně taky. Tady v Čechách nepršelo skoro vůbec, potom trochu v západních Čechách pršelo, ale sledujte ten meteoradar, kde se ukazuje i proudění vzduchu. A jak tam půjde z toho, je to vidět i celá, je tam i zobrazená celá Evropa. Takže když to uvidíte na tom radaru, že to jde z toho směru od toho Chmelnického a jde to až k nám, tak to je ta pravá chvíle, kdy by to na nás mohlo zafoukat. Každopádně, ať to přijde nebo nepřijde, pokud si nacpeme do sebe mořské ryby, tak jsme neudělali nic špatného a ta prevence je, a to, že budete chvíli uklízet s mokrým hadrem, dámy, to mi snad odpustíte, ne? A já si, jak já nejím moc ryby, tak jedinou výjimku udělám, tu uzenou makrelu, já si ji zítra budu koupit. Tak jdu teď zase telefonát. Dobrý večer. Stište si, stište si rádio, ale je to ano, tam slyšet. Už jsem ho vypadl. Dobrý večer, tady je Jana z Lejtku. Já vás zdravím, pane Kapale, zdravím pana podplukovníka a všechny posluchače a mám dotaz. Pokud beru nějaký prášky na posílení štítné žlázy, tak snad bych ani nemusela brát nějaký jodový tablety. Je to tak? Samozřejmě nejsem doktor, jo? Mluvím obecně jako voják, jako velitel, který má zájem o to, aby jeho lidi byli pokud možno v co nejlepším stavu a to co nejdéle, abych je mohl co nejdéle honit.
Takže samozřejmě tohleto vždycky rozhoduje doktor, ale pokud jste na práškách, a jsou to prášky na štítnou žlázu, tak to znamená, že už tam nějaké poškození u vás došlo, tak na ty tablety se s prominutím vykašlete. A hlavně to konzultovat s lékařem. Tak, jo, prostě neblbnou za každou cenu. Já věřím na přírodní produkty, pokud to jde, tak se nadspávám čajíčkama a prostě je dobré se stravovat přirozenou stravou, tou, jakou člověk potřebuje. Ale pokud, paní Jano, berete prášky na štítnou žlázu, tak opravdu se poraďte s doktorem, protože my nejsme lékaři, že jo? Dobře, děkuju. Hezký večer. Taky, naschledanou. Tak další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kratochvíle. Můžou lidi trvale žijící v zahraničí vlastníci český pas dostat povolávací rozkaz? Děkuji, pozdrav ze Švýcarska, D. Sturm. To je zajímavý dotaz, nádherný dotaz. Mě by to samotného zajímalo. Protože záleží, jak to bude řešit, jak který stát. Jo? Například Rusové, když prováděli částečnou mobilizaci, tak částečná mobilizace se netýkala lidí s dvojím občanstvím. Jo? Protože dvojí občanství znamená, že má člověk povinnosti ke dvou státům, a když člověk sedí na dvou židlích, tak v podstatě nesedí ani na jedny. Jo? Takže Rusko to řešilo tímhle způsobem. Na Ukrajině, jak to řeší, nevím, ale ty vzhledem k tomu, že už dneska tam nahánějí každého, kdo má ruce a nohy, tak pokud tam zase díky k té korupci, která tam je, tak se to řeší jiným způsobem, ale řekl bych, že na tohle to nikdo nebere zřetel, jestli má další občanství nebo nemá. Reálně z praxe, pokud žijete ve Švýcarsku a máte teda i českou občanku, tak vás těžko bude někdo nahánět. Tak jako nikdo nenahání Ukrajince, kteří jsou tady. Omyl. Přestože, přestože oficiálně už tak. O to bylo i zažádáno. Zelenským požádal všechny státy, ano, kde žijou uprchlí, teda utečenci před válkou, jak to bylo nazvané, aby je posílali zpátky. Naše vláda na to naprosto nereagovala, dělala mrtvýho brouka, ale už některé státy na to reagovaly a doporučili těm ukrajinským... Ano, doporučili, kluku, aby tam šli. Zatím je tam nikdo násilně nehoní. A nedostávají dávky. No, to je dobře. V Polsku už nedostávají tyto lidé dávky. Oni by už neměli dostávat žádný, ale tak to už to je otázka. Ale to Švýcarska si myslím, že by to nevyšlo. Vzhledem k tomu, že Švýcarsko postupně přichází o ten status neutrální země, protože se začíná zapojovat do této protiruské, to... Ona totiž je spolupracující země s EU a s NATO. Nejsou členy, ale takzvaná spolupracující. No dobře, ale přichází o svůj status neutrality. Ano, přesně, jo? Tak. To už o něj přišli. Tím, že jsou spolupracující země, tak už o něj přišli. Nicméně si myslím, že vám fyzicky jako to... Jste moc daleko a moc vysoko. Takhle my vůbec nevíme, jestli tam... Jestli vůbec k něčemu dojde. Dojde, to nevíme. Jsme na příliš teoretické přesně půdě. Přesně tak, protože jenom si říkám do prčic, proč dělali ty zákony o mobilizační, proč novelizovali mobilizační zákon, proč dali další, teďka ty odvody, takže, ale nemusí k tomu dojít. Tak, dobrý večer, je mi zle, to je jedno, těm maškašparákům v Evropě celou noc úterý lítali stíhačky kvůli hloupé Ukrajině. Bude válka, jsou zráci a co je čeká? Zničená země, zlaté staré časy, ľudia z Vysočiny. Ano. Jako já chápu jeho rozpoložení, to jsou tendence, které před Evropou jsou a jsou s vysokou pravděpodobností. Evropa se žene do války a přitom nemá zbraně, nemá připravený lidi a nemá připravenou logistiku, takže jednoznačně je to válka na sebezničení. Jinak, co se týče toho přelítávání nad Vysočinou, tak to nebyl posluchač sám, píše mi to víc lidí.
dokonce tam nad Jižní Moravou směrem do Rakouska přelítávaly nějaký vrtulníky, které nebyly ty naše, byly to nějaký, pravděpodobně jsem to odhadoval podle toho popisu, že by to mohlo být ty Apache, ale nejsem si tím jistý, to by musel říct nějaký odborník. A navíc mi poslali asi 4 nebo 5 lidí fotky těch amerických dopravních vojenských letadel Hercules, přistávajících na Karlovarském letišti. Takže tady to je všechno příprava na ten Defender, Air Defender, který bude v červnu. Ano, je to příprava na cvičení, je to logické. Vemte si, že z Karlových Varů je kousek na Doupov, což je v podstatě jeden z největších vojenských újezdů, které u nás jsou. Takže jo, to je, souvisí to jedno s druhým. Dobrý večer, pánové. Skvělý pan host. Pardon. Nechápu a nechci pochopit, že takový člověk, hodný, chytrý, citlivý, vlastenecký, musí mít náramek, dodržovat vycházky a zpovídat se šmejdům, co vám ho nasadili. Velká úcta vám, když vzpomenu řeporijské jateční prase, kterému přijde předvolání na policii a on na sociálních sítích řekne, vylište si, já mám ochranu ODS a Rakušana a ono se mu fakt nic nestane, zvracet se mi chce. Dnes váš díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod Radu. Tak ty nemáš žádný náramek. Já nemám náramek. Já mám dohled probační služby, která mě chodí na 10. hodinu kontrolovat, jestli mám vyčištěný zuby, jestli stojím v pyžamu u uslané postele, tak jak jsme se to naučili přijímači. Přeháním samozřejmě, ale každý jako chodí mi na 10. hodinu, chodí se na mě podívat. Kdy byli naposledy? Předevčírem. Předevčírem. Takže to drží pořád. Jo, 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 dodržujou to. Nehledě na to, že nepotřebujete náramek, když máte v kapse mobil, že jo? Ano. A když si není jistý ten dotyčnej, tak vám zavolá. Vy to zvednete, protože mají můj otisk hlasu, tak vědí, že jsem to já. Jdeme dál. Dobrý, že pánové, plně souhlasím s vašimi slovy o češství. Na druhou stranu mě nebylo moc do vesela, když jsem zjistil, kolik lidí sledovalo korunovaci anglického krále. Dále si myslím, z pozice laika v právním prostředí si myslím, že už máme nebo při menších úpravách budeme mít zákon na vyvlastnění majetku v mírovém období, a to zákon o liniových stavbách, a v době války není potřeba žádný nový zákon, protože už je. Na shledanou, Tomáš z Vysočiny. Já teda nevím, co jsou to liniové stavby. Liniové stavby jsou dálnice, silnice, ropovody. Jo, to jsou ty zájmy, to jsou ty stavby v obecném zájmu. Ale ono se tady, ono, pane Tomáši, tady se, a Ivane, ono se nejedná jenom o tyhle ty zákony, ono se jedná o jinou věc. Oni se nás snaží připravit zaprvé o ne všechny úspory, které ty lidi ještě mají, a za druhé o všechny nemovitosti, protože zjistili, že Češi mají nejvíce nemovitostí v celé Evropské unii. Takže oni nám to udělají drahou energií, drahým zvýšením nájmu, daní z nemovitosti a nájmu, a to není konec. Teďka jsem slyšel, že nám chtějí zdanit ještě starší domy, které nemají ty tepelné ochrany a tohleto. Tak, že tam budou muset lidi si dělat za 100 tisíc a 150 tisíc, na to ty důchodci nemají. Oni budou dělat opatření, aby nám ty domy sebrali. Protože to je směr u Evropské unie. Uvědomte si, co je hlavní zásada Evropské unie a Karla Švába. Kdo nemá žádné vlastnictví, je šťasten, protože se o něj nemusí bát. Zrušíme soukromé vlastnictví a začneme všechno jenom sdílet. To znamená, přeloženo češtiny, všechno vám ukradneme a necháme vás někde bydlet, kam vám nadiktujeme, že tam budete bydlet, když nebudete mít peníze na to, co my vám nařídíme. A takových lidí, kteří na to nebudou mít peníze, bude většina, to mi věřte. Jsou lidé, kterých se to netýká.
těch lidí je zatraceně málo, řeknu ještě jednou, hodně zatraceně málo. A to jsou ti lidé, kteří si myslí, že můžou všechno. Zbytek, co jsme my, tak tady je od toho, aby pracoval, držel hubu, pracoval a pak honem rychle umřel, když klesne jeho výkonnost pod nějakou normu, která bude stanovena. A v podstatě se dostáváme do systému novodobého otroctví. Otrok nic, jemu nic nepatřilo, otrok dostal najíst, otrok mohl být i vzdělaný, protože někdo musí učit pánovi děti. A dokonce ve starověku v antice byli i otročtí lékaři, kteří byli velmi, velmi vážení. Jo, ale byli to otroci. Ale byli to otroci. Jo, takže v podstatě to je stav, do kterého by nás chtěli dostat. A proč? Protože samozřejmě otrok, když se zbouří, tak se, protože otrok je vlastně mluvící věc, jo, definice z antického světa, že věci byly nástroje mlčící, nástroje bučící a nástroje mluvící. Nástroj mluvící byl otrok. Takže bychom se z nás měli vrátit zpátky se stát nástrojem mluvící. A to jsou všechno opatření, které k tomu vedou. Což je ten velký reset, který je prosazován panem Švábem. Nic nového pod sluncem, jenom se v podstatě v jiné malinko, v jiném kabátu vrací to, co už tady bylo a co bylo osvědčeno. Je na nás, jestli se do otroctví v podstatě. Tak. A co se týče toho anglického krále, víte, pane Tomáši, už, a zase se vracím do té antiky, už starý, to vůbec ne císařové, protože to platilo ještě za republiky císař, protože musíme si uvědomit, že Řím existoval od nějakého 8. století před naším letopočtem a císařství vzniklo až v 1. století před naším letopočtem, spíš na přelomu našeho letopočtu. Tam byla dřív republika, ještě předtím království a už tehdy tam věděli ty vládci, protože to vždycky vládnul jenom jeden, tak, že když dají lidem zábavu a dají jim nažrat, tak se lidi nebouřejí. Proto vznikly torčení chlépáry, proto vznikly ty kolosea, ty amfiteátry, kde se pořádali buď i olympijský hry, který převzali, a to byly Řekové, ale v Římě tam ty sportovní hry dělali taky, třeba tam jezdili ty kolesa, ty vozejky závodili, anebo se tam jedli ty gladiátoři, a nebo taky gladiátorky, a to se málo kdy ví, že tam bylo jenom v Římě bylo na 2500 gladiátorek ženských a byli krutější než chlapy. Takže ty lidi se nebouřejí. A proto nám ten mainstream nabízí někoho, kdo má ten majestát. A přitom si ti lidé neuvědomují, že anglická královská rodina, včetně královny Alžběty a krále dneska Charlese, takže patří předním satanistickým rodinám ve světě, které dělají rituály, na kterými bychom zvraceli. Já bych to pojal trošičku jinak. Vemte si, kolik mainstream věnoval času této významné společenské události, každopádně to významná společenská událost, oproti například uvedením do prezidentského úřadu Petra Pavla. U Petra Pavla se pustil film Prezidentka, který byl připravený pro tu, jak ona se jmenuje? Nerudová. Pro paní Nerudovou. Paní Nerudová hod nějak svého majitele zklamala, takže ji poslal na vedlejší kolej a poslali nahoru Petra Pavla.
Přestože Petr Pavel teoreticky by v České republice měl být osobou číslo jedna, to znamená, on by měl být oslavován médií, měl by jeho uvedení do úřadu by mělo prostě naplňovat společenský život v republice. Přestože jsem ho nevolil a nemusím ho. Tak se tomu věnoval nějaký čas. A porovnejte to s časem, který se věnoval přípravě korunovace Karla III. A vlastnímu průběhu korunovace. Naprosto nesrovnatelný dva pohledy. Jednoznačně nám tímto mainstream dal najevo, že v naší zemi vládne Karel III. Že jsme jednou z britských kolonií. Že on je ten, kdo má nad námi tu nejvyšší moc, tu poslední slovo. Tak, vážení přátelé, protože mám po 9. hodině další živý pořad ze studia Kladná s Aní Zikmundovou, s Janou England a Ivan musí vypadnout, takže my budeme muset končit přesně. Ivane, závěrečné slovo dnešního. Ty máš rád ty závěrečné slova. Víš, já dneska ani nějak nemám inspiraci na závěrečné slovo. Já jsem strašně rád, že tady u tebe jsem. A dovolím si popřát tobě, popřát celému svobodnému rádiu, abychom se, řekněme, za měsíc opět mohli tady sejít a volně si popovídat na téma, které nás napadne, které nás nějakým slovem osloví, které nás tíží. Což je velká otázka. Což je velká otázka. Ano. A my, když jsme začínali spolu vysílat... Ty jsi tady od začátku našeho vysílání. Tak... Jsi inventář. Já jsem inventář, děkuju. Když jsme spolu začali vysílat, tak si mě strašně pomohl s mojí nervozitou a s mým, řekněme, strachem z médií. Mediálně si mě postavil na nohy, já ti za to strašně moc děkuju. A jsi pro mě taková srdečná záležitost. Já vím, že každé období života někdy začíná, někdy končí, přichází něco nového, něco dalšího, některé lásky vydrží celý život, některé ne. Nevím, jestli se ještě za měsíc uvidíme, tak jak jsou nastaveny momentálně ty obecné věci, nicméně strašně bych si přál, aby jsme se mohli scházet. Takhle vidět se určitě budeme. Ale myslím takhle do éteru. Ale nevím, jestli budeme moct takhle si povídat do éteru. To záleží na výsledku soudu 7. června. Tak. Ale to je jedna moje láska. Mám spoustu dalších lásek, některé už skončily, některé možná ještě ani nezačaly, protože sice v 50 jsem si myslel, že už prostě mě život nemá čím překvapit, že teď už jenom budu čekat, až zaklepu Bačkorama, a jeden starý Mongol, kterého jsem potkal v Mongolsku, když jsem si ve svých 50 něco takhle povzdechl v jeho přítomnosti, to se tam jak kouk takovým tím hloubavým pohledem a řekl mi: mladíku, po 60 začnete měnit svět. Teprve pak poznáte, proč člověk běhá po světě. A já mu dneska musím dát za pravdu, protože ten svět se mění, nevím teda, nakolik já na to přispívám, to bude muset posoudit někdo jiný. Nicméně cítím, že ta největší láska, která může naplnit v životě, je láska k vlasti, láska k národu. A lidi, i když se hádáme, nadáváme si, jsme na sebe občas oškliví, v
přesto já vás mám rád. Jsem strašně rád, když se na mě někdo usměje a jsem přesvědčen, že když se na sebe budeme osmívat, bude nám dobře. Pánové budou objímat své ženy, protože oni to potřebují. A já na to čekám, když to řekneš. A ženy budou opečovávat a zahrnovat svoji ženskou energii ty své mužské elementy, které je naplňují v jejich životě. A tenhle národ, tak jak prorokovala knižna Libuše, český národ, každé tyto černé časy překoná. Český národ nezhyne, protože on to má ve své krvi. Tak vážení přátelé, to byla závěrečná slova inventáře Svobodného rádia, protože byl jeden z prvních hostů po vzniku v roce 2015, ale ty jsi u mě byl ještě, když jsme byli na minulém rádiu v roce 2014, takže už je to pěkný pár let a já se s vámi loučím, protože předávám vysílání za prvé na studiu Kladno a za druhý musíme pustit Ivana, aby mohl odjet, až by přišla ta kontrola, tak aby byl doma. Příjemnou dobrou noc. Dobrou noc.